Přátelé, já vás zdravím u dalšího receptu Krok za krokem a dnes tady máme krémovou omáčku s uzeným lososem a čerstvými bylinkami, která je naprostá bomba, to nemůžu ani jinak říct. K přípravě budete potřebovat 1 velkou lžíci čerstvého kopru, 1 větší citron, 35 gramů čerstvé plocholisté petržele, 500 ml 33% smetany, 400 gramů čerstvých těstovin typu tagliatelle, 450 gramů uzeného lososa a jak vidíte, já používám různé druhy lososa, například mám 2 uzené filety s pepřem, ale mám tam i tenké plátky, v podstatě je úplně jedno, jaký druh si vyberete, ale ten losos musí být uzený a mějte ho opravdu 450 gramů. Nastrouhaný sýr Gran Padano podle chuti, hoblinky parmezánu taky podle chuti, sůl a pepř zase podle chuti, no a 3 velké štamprle brandy nebo rumu. Jedna ta moje štamprle má 35 ml. Úplně jako první začnete tím, že si čerstvý kopr nasekáte nebo v mém případě nastříhám na menší kousky a stejně tak udělám s plocholistou petrželkou. Potom kousky lososa nakrájejte nebo natrhejte na takové kusy, které vám budou nejvíce vyhovovat a zalijte jednou štamprlí brandy nebo rumu. Nastrouhejte kůru z jednoho většího citronu a po nastrouhání kůry taky samotný citron vymačkejte, aby se k masu dostala všechna citronová šťáva. Opepřete podle chuti a osolte jenom trošičku. Všechno proměte, aby se chutě prolnuly, přidejte 1 čajovou lžičku čerstvého kopru a nechejte marinovat. Ve vroucí vodě uvařte těstoviny dle návodu a mezi tím si připravte omáčku. Do 2 různých hrnců vlejte smetanu a 2 štamprle brandy. Smetanu i brandy zahřejte tak, aby byly horké, ale pozor, aby nedošlo k varu. A potom přilejete brandy ke smetaně. Přisypte zbytek kopru a všechnu petrželku, vhoďte asi 2 hrstky sýru Gran Padano, ale můžete přidat i více a zahřejte do mírného probublání. Seďte těstoviny, ale nechte na ně hrnce trošku vody, přilejte omáčku, přisypte maso a všechno dobře promíchejte. Zbytek vody z těstovin vám právě omáčku hezky zahustí, ale ne tak, aby byla moc hustá, prostě bude perfektně krémová, tak jak potřebujete, aby obalila těstoviny. No a můžete podávat s tím, že těstoviny ještě posypte trošku petrželky a sýra. To je na vás. Už teď se mi zbíhají sliny. Já vám můžu říct, že tohle jídlo si zamilujete. Pokud máte rádi uzeného lososa a krémovou omáčku, tak tady ta kombinace vás rozhodně nesklame. No a já vám můžu popřát jedině dobrou chuť, příjemné vaření a budu se na vás těšit zase příště u dalšího receptu Krok za krokem. Ahoj.